Já vás vítám u mého třetího let's play ze hry World of Tanks. Jak vidíte, už jsem si opatřil nový tank BDR G1B, no, tak si jdeme dát jednu bitvu. Ještě jsem si to nic nevylepšoval, stálo mě to 400 000, no, tady máte nějaký ty věcičky, no, pak na to můžete kouknout ve videu, si to pauznete, tak jdeme si dát jednu bitvu, teďka už druhou. Opatství. Mohlo jít docela dobře. Dneska si dáme bitvu jednu, že nebudu dneska tolik času. Tak doufám, že to bude stát za to. S tím tankem jedu s tím po druhý. A první bitva nám vyšla. Tak by to mohlo být dobrý. Načínej se. Skrz to opatství. Jak vidíte, ten tank je dost dobrý. Vypadá dobře, vypadá to spíš jako nějaká malá kostka. Jako nic má. Ale to je jedno. To bude AR-44, právě proto to tady začínám také zkoumat. Do toho! AR-44 v té familii, také já jsem musel na to koupit. Nebo ne, vlastně. Musím se koupit na pásy, je to docela jakože dost, pomalu se to otáčí. To je problém? No tak ne. Mám to se vlastně. No ale, co bych pro vás neudělal? Zatím to jde docela dobře. Prohrávání nevyhrává. Sudíme to. Žádný z nich nevyhrává. Jsou už opravdu naši černí spoluobčané. Nechci jmenovat, kdo to byl. Takže kdyby se koukají na mý videa, tak já jsem co kráčí. A co tě naráží? Tak to není. Zpátky. Já to chci přežít ještě. To jsem si nevybral. Neprorazili jsme pancíř. No, tak to jako... Strefa vozidlo zničeno. Neskutečný to bylo. To bylo docela rychlý, tak si dáme ještě jednu bitvu. Ještě to byla tak rychlá bitva, tak ještě jedna neuškodí. Dáme si KV-1. KV-1 už je tank elitního. No, vozidlo s kompletním výzkumnou výstrojí a výzbrojí. Je dostupná konverze zkušeností a zrychlení výcvik posádky. Já jsem si dal zrychlení výcvik posádky, až pošlu tam pak zlaťáky a ty zkušenosti si taky přetáhnu na volný. Nic, tak jdeme. Fjordy. Taková nic moc mapa. Uvidíme, jestli to bude dobře. Tohle ta hudba na začátku vždycky dobrá u toho. Ty mám CDčko, mám prstenů a 2 věže. Když se ještě vypálím návrat krále a budu to mít komplet zase. Prostě to, co jsem měl na bose, to jsem někde buď to vytratil, nebo jsem to někomu počil, ten už mi to nevrátil. Takový lidi moc nesnáším. Hej ty, jo ty, čau, okay. Máš stejný tak jak já. Zoom. No tak už jde. Nevrazíš do mě a střelí. Vyrážíme! Ještě jsou. Jak to je roztomlý baráček, to pojebaný. Teď jsme tady přijel zahrabovat s ničem pokomanem. Tak to asi není dobré si budu většit, které to
No, asi tě najdu. Až mě asi tě najdu, už tě vidím. Si bacha příště. Toto dělo je dělo 122 mm. Takže když prostě do někoho střelíte, tak to ubere úplně jako života dost. Já jsem tam nějaký trapný dělo 85 mm a to je neumíralo skoro nic. A to má úplně neskočnou průbojně, něco kolem 300 až 500 průbojnost. Já teď nevím přesně kolik, asi to nepamatuju. A ta průbojnost je docela dost velká. Je to bezpečný vyjíždět? Je to bezpečný. Kdyby nebylo, tak už teďka jsem oddělený. Musím si mezi tebe. Nepadej. Zůstaň nahoře. Zůstaň nahoře. Ne. To musím se chtěl právě vyhnout. Ještě nevíš. Zasáhli nám pás. Také pěkný městečko. Bas, já tě zabiju. Nepřátelské vozidlo zničeno. Pomoc. Tohle nesnáším. Opravili jsme pás. Jeďme dál. Nepřítel zasažen. Radista krvácí, nemůžeme s ním počítat. Zasáhli náš pás, už dlouho nevydrží. Máme je. Já jsem řekl, že Slečce. Máš to. A teď jsem ho fakt dorazil, jako. Teď to nebylo jako, že bych ho rozstřílel, teď jsem ho fakt jako dorazil. Pořádný zásah. Hej ty. Čau. Čau, Frank. Dorazili jsme ho. Třetí. Teď ta bitva je náhodou dobrá. Docela rychlá. Zabil jsem 3. Teď je pohoda. Hej, kam se hneš? Vyřadili jsme je. Jezdíme pomalu. Zajedeme nakonec pomalu. No já pojď. Prostě. Tak jdeme. A ta dva takového jsem taky zabil, že? Což mi se zdá, že tak, jak se tomu dá to lepší dělat, ty lepší pasy, to má jako dobrou obratnost. Taky dobrý západ. Ukončíme jejich trápení. To je asi nejlepší smysl. Máme 4. To bylo velice nevídané, jak tam vyjelo prostě a bum. A byl mrtev. Nebezpečí v sektoru. Jakým sektoru? P8? A tak tam nebude. Je po nich. Najdi nám další cíl. Čekáte na to? Na co? Vyhráli jsme. Bum. Vítězný výstřel. Tam prostě musí být takový konečný. Svůj záznam. A 700 zkušeností. Tohle už neučil, to je 15 000. Sladí. Doufám, že se vám to líbilo, teď se ještě koukneme, jestli vyhrál tamten voráška. Tak nic, no. Ten to je dost dobré dělá. No. Tak já bych to viděl. Uvidíme se zase u 4. dílu. Čaute.